Otaholub, Holub, rovnice řešená s radou. Část 22. O jednom z těchto výtečníků podává později v prosinci roku 1938 zprávu Československý styčný důstojník z Domažlic, kapitán v záloze Herman, bývalý příslušník pěšího pluku 30. při mobilizaci nenarukoval neuposlechl mobilizační vyhlášky, uposlechl výzvy Henleina a uprchl za hranice. Styčný důstojník rovněž sdělil, že jak úředníci politické zprávy německé národnosti, tak i všichni jiní úředníci dostali pokyny, jak sabotovat braná opatření státu. Zejména prý mužstvo německé národnosti u dělostřelectva dostalo pokyny, jak sabotovat například, tak vedení SDP nařídilo, dojdeli k boji, aby mužstvo povedli k palbě vykonávalo nesprávně, měnilo prvky zamíření a falešně časovalo. Se zradou nacistů se muselo předem počítat, ale stejně neblahou úlohu v těchto okamžicích sehráli i ti českoslovenští důstojníci, kterým obrana republiky proti fašismu příliš k srdci nepřirostla. Uvádí se. Celkem jsem se přesvědčil, že vojíni často více a lépe chápali své povinnosti nežli někteří důstojníci. Mezi důstojníky je málo ideálu vlasteneckého citu a citu odpovědnosti. Ze zprávy velitele 7. dragonského pluku plukovníka Vladimíra Hobzy. Je velmi zapotřebí pozvednout uvolněnou kázeň v armádě okamžitě odstranit přecitlivělou hyperdemokracii. V armádě zavést drill, zakázat důstojnickému a rotmistrovskému sboru politikaření. Zlášení velitele náhradního praporu druhého dragonského pluku podplukovníka jezdectva Františka Hladké. Jistý četař sotva narukoval, vešel v civilu do kanceláře velitele praporu. Jsem četař. Velkoobchodník, prosil bych volno. Na odpověď, že to není možné, že i důstojníci musí být přes noc v budově a nemají ani kde spát, odpověděl klasicky. Ale pane majore, já jsem přece výjimečný případ zhlášení majora Hanzala. Neporazitelný Wehrmacht? Ještě jsme se nezmínili o dalším důležitém faktoru. O nacistickém Německu. A jeho vojenské síle. Nacistický Wehrmacht, Luftwaffe a další vojenské a polovojenské sbory Třetí říše představovaly bezesporu nejagresivnější ozbrojenou moc v Evropě, která se od uchopení moci nacisty v Německu stala pro Československo potenciálním nebezpečím. Když nacistické Německo v roce 1935 porušilo veškeré smlouvy a dohody, Omezující jeho zbrojení a obnovilo všeobecnou branou povinnost, dosahovalo rok od roku prudkého přírůstku organizovaných a vycvičených jednotek i výzbroje. Ve dnech československé zářijové mobilizace mohlo nacistické Německo postavit proti republice 36 pěších, 6 tankových divizí, 3 horské, 4 lehké. A čtyři motorizované divize: jednu jezdeckou a jednu tankovou brigádu. Tento mírový počet divizí by podle nacistického mobilizačního plánu vzrostl na 71 divizí s celkovým počtem 3 343 000 osob. Kalkulovalo se, že nacistická armáda má asi 3200 tanků. Ale jen jedna osmina strojů z tohoto počtu svými kvalitami předstihla československé tanky LT-34 a LT-35, které měly kanónovou výzbroji, kdežto německé lehké tanky PZ-1 měly jen dva kulomety a typ PZ-2 velkorážný kulomet. Wehrmacht příměl asi 15 585 kanónů a houfnic ale jen minimum zbraní takových ráží, schopných svými střelami ničit Československá opevnění. opevnění. Dále měl 11 200 protitankových a 5 500 protiletadlových kanónů a především silnější letectvo, než bylo Československé. Řada německých zbraní měla podstatně horší bojové vlastnosti, než podobná výzbroj Československa. A němečtí vojáci? Hitler je před světem předváděl jako ukázněnou masu pochodující Berlínem nebo jinými německými městy, paráden Skutečnost byla podstatně horší. Zálohy, většinou staré ročníky, které prošly první světovou válkou, byly nepřecvičené, unavené. Zprávy z Berlina uváděly že záložníci starší 25 až 30 let jsou všeobecně proti režimu. Jen mladé mužstvo, které prošlo po roce 1935 nacistickými kasárny, S.A. a SSáci, patří k nacistickým fanatikům. Zajímavé svědectví o Hitlerově rozčarování z vlastní armády projíždějící 27. září 1938 Berlínem Podává zpráva dopisovatele britského Daily Mail Broadweta. <kly> Ráno, po druhé rozmluvě se Syrem Horácem Vilznem, byl Hitler rozhodnut vpadnout do Československa a riskovat všeobecnou válku. Odpoledne pochodovali oddíly určené pro frontu po Wilhelmstrasse. Šli řízně a naprosto disciplinovaně ale v jejich tvářích se nezračilo žádné nadšení. Ale důležité bylo chování diváků. Mečeli jako hrob, místo aby provolávali zoživě slávu. Vypravuje se, že v této chvíli se odebral Göring k říjskému kancléři a prohlásil, že berlínský lid není nadšen pro válku. <těk> o válce proti Československu bylo však i, že řadu měsíců rozhodnuto. Podle Hosbachova protokolu, sepsaného z porady činitelů nacistických ozbrojených sil a politických představitelů Třetí říše, 15. listopadu 1937, Hitler řekl, se vší pravděpodobností Anglie a snad i Francie se již mlčky Československa zřekly a zvykli si na myšlenku, že tato otázka bude jednou řešena pouze německém. V dalším projevu dal nazos srozuměnou, že na toto řešení nechce dlouho čekat. Nacistický generální štáb začal intenzivně plánovat operaci proti Československu nazvanou Fall Green. Uvažovalo se o optimální variantě, a nejpříhodnějším okamžiku zahájení bojů. V zimě 1938 dokonce generální štáb hrubě, hrubé kalkulace a dokončil a na jaře byl plán připraven. Poslední opatření chválil Hitler na poradě, která se sešla těsně před jeho projevem v Norimberku v září 1937. <kly> plán zelený což je v, představ, v překladu Falkruin, předpokládal, že nacistická armáda zautočí če proti Československu ze několika směrů. Úderné uskupení mělo mít pět armád v celkové síle 39. divizí. Ostatní, slabé síly Německa měly zůstat jako kryt na hranicích proti Francii. Hlavní úder připadal 2. a 14. armádě, jejich čela mířila ze severu na Olomouc a z jihu na Brno. 12. armáda měla přes České Budějovice útočit do brněnského prostoru, 10. armáda směřovala proti Plzni a 8. armáda měla útočit na Ústeckém směru, přičemž jejich divize směřovaly ku Praze. Hitler se do poslední chvíle bál přízlaků Verdénu. Jeho nebezpečí viděl v tom, že druhá armáda vykrvácí před liniemi lehkého a těžkého opevnění na severní Moravě, aniž by dosáhla úspěch. V tomto případě prosazoval, aby hlavní těžiště úderu přešlo na desátou a dvanáctou armádu, které by pronikly do středu Čech a obklíčili zde nejsilnější československé uskupení. Tento zámysl představoval pro Československo smrtelné nebezpečí. Jen hodiny dělili svět od jeho realizace. Major Schmund předal 27. září ve 13.20 hodin generálu Keitlovi osobní Hitlerův rozkaz. Ve 13 hodin 27. září vůdce a vrchní velitel brané moci nařídil přemístění úderných jednotek z jejich výcvikových oblastí do východišť k útoku úderné jednotky, asi 21 zesilených pluků neboli 7 divizí, musí být tak připraveny, aby mohli začít s akcí Grün dne 30. září. Rozhodnutí má být učiněno den předtím ve 12 hodin. <kly> Současně předalo nacistické velení do Dondorfu nové pokyny sudetoněmeckému Freikorpsu. 27. září náčelník jeho štábu Frogner vydal všem skupinám rozkaz číslo 27. Provedení četných akcí velmi důležité. Na celé frontě vyvolat zmatky. Pokračovat v této činnosti až do odvolání. Československá spravodajská služba měla v těchto zářijových dnech velmi složitou a nebezpečnou práci ale jak je patrné, nestratila všechna spojený se svými spolupracovníky na vysokých místech nacistické zprávy a armády. Armáda byla v těchto okamžicích již uvedena do úplné bojové pohotovosti. Velitelství 48. pěšího pluku v náchodě dostalo od velitele 13. divize zprávu, že pravděpodobně dnes, tedy 28. září, ve 14 hodin vypukne nepřátelství Československé republiky s Německem. Tolik ze zprávy Prezidia Zemského úřadu Praha z 28. září 1938, 19 hodin, Pražskému ministerstvu vnitra. Mohli jsme se bránit? Tak to byla fakta o počtech nacistických ozbrojených sil. Německá mírová armáda nepatrně převyšovala silami, a prostředky československé zmobilizované brané síly. Ale Československo zde nestálo samotné. Nedostatek jeho sil mohla bohatě vyrovnat sovětská vojenská pomoc. Československu chyběly zejména letadla a tanky. 700 sovětských bojových letounů prvního sledu a početné tankové jednotky by podstatně změnili poměr síl. Československo nemělo dokončená pohraniční opevnění, ale nacistům chybilo dělostřelectvo k jejich dobývání. Německo nedokázalo narušit československou mobilizaci zaujetí operačních sestav. Jeho propagační tažení neměla v zápolí republiky úspěch. Naopak, lid byl ochoten bojovat a bránit se do poslední kapky krve. Je zcela možné, že v případě důsledného, odhodlaného postoje československé vlády by se nacisté neodvážili vyvolat válku. Proti 75 milionovému nacistickému Německu stálo 15 milionové Československo, přičemž část jeho národnostních menšin byla krajně nespolehlivá. Ale toto počtem obyvatel slabší Československo rozhodně nestálo bezbrané opuštěné ani osamocené. Jeho vláda měla proto povinnost bojovat. Morální, etickou povinnost bránit vlast. A ne pouze své vlastní třídní zájmy, které ji nakonec veleli kapitulovat. Prostí vojáci a příslušníci stráže obrany státu, kteří by se v prvním sledu s nacistickými útočníky střetli, bojovat chtěli do posledního dechu. V 17 hodin 30 minut 29. září 1938 policejní ředitelství v Praze hlásilo ministerstvu vnitra, že byl zachycen leták následujícího znění. Psalo se tam. Mobilizace je provedena. Armáda nastoupila a chrání hranice republiky. Její duch je skvělý a celistvost republiky, neporušitelnost jejich hranic, je každému vojákovi samozřejmou věcí, ze které se nesleví. Stejná odhodlanost musí být uvnitř. Armáda potřebuje, aby občané v týlu rovněž neslevili. Nad tím musíme vidít. Pracujte všude proti ustrašencům. Nesmíme se dát unavit doma a udiplomatizovat mezinárodním vyjednáváním, které se snad ještě protáhne. Také pro nás platí. O hranicích se nediskutuje, o hranice se bojuje. Nenajde se vláda, nenajde se parlament, který by mohl kapitulaci splnit. Kdyby bylo třeba, promluvil by lid, jako promluvil 22. září. Nemobilizovali. A neobsadili jsme hranice, které jediné dají se hájit abychom je snad bez rány vydali a spokojili se pochybnými zárukami. Tolik leták. Mezi slovy tohoto letáku a přáním lidu Československa nebylo rozdílu. Chtěli mír, nepřáli si válku. Ale mají-li zemřít, je jim toto vnucováním vnucováno nepřítelem, pak zemřou čestně. Západně a východně od Brandova. Seděli jsme před mnoha léty ve stínu několika zaprášených stromů a možích muk na rozcestí u Nové Vsi v horách a čekali na auto. Po několika dnech vrcholila berlínská krize, tedy v srpnu v 1.60. Přisedli k nám na kus řeči pošťáci kabeláři. Mluvilo se o všem možném. Od Jiřetína se žádné auto neobjevovalo, jen od mnížku, od čáry. Tenkrát ještě skutečně horké. Přeflnkl kazík pohraničníků. Poplachovka tenkrát skřížila nejednomu narušiteli plány a zdálo se, že právě tento úsek hranice agenty ze západního Berlína velmi a velmi mnoho zajímal. Jak pak to tady asi vypadalo v osmacicátém? Zauvažoval jsem nad slovy německé modlitby na kříži. Jeden z pošťáků se na neupřeně upřeně podíval. A vás to zajímá? Zeptal se trochu překvapeně. Zajímá? <kly> Já tady tenkrát sloužil u SOS. Zamyšleně ukrajoval z velikánského krajice chleba. Nejhorší to bylo tamhle dole, řekl mezi sousty a mávl rukou za šipkou oprýskaného žlutého silničního ukazatele se z poloviny odroleným nápisem Brando. Mě tam, mě tam, tenkrát zabili kamaráda, víte? Znělo to z jeho úst skoro rozpačitě. by uvažoval, zda jsem hoden vyslechnout jeho největší životní příběh. Než se však stačil pořádně rozpovídat, vysupila na kopeček v oblaku čoudu naše 111. Nasledat, spustili ostatní. Spěšně jsem se se svým novým známým rozloučil. Stačil mi ještě říct své jméno a adresu. Ale já tenkrát u sebe neměl ani kousek papíru. Jen montérky a brigádnickou lopatu. A dávno jsem již zapomněl, jak se jmenoval tento obránce Brandova z 38. roku. Za několik dní jsem poznal Brandov na vlastní oči. Z okraje lesa jsem spatřil vesnici jako na dlaní. Chalupy orámované loukami a zahradami. Sem tam zarůstající čtverec zbořeniště. Brandov mlčel. Komíny venkovských baráčků vydechovaly voněvýkou. Chránil své letité tajemství. A já měl tenkrát příliš málo času, než abych mohl hledat ty, kteří ještě mohli vzpomínat. <těk> Vyhlaste pohotovost. Úředník ministerstva vnitra, který v noci z 12. na 13. září 1938 pečlivě zakresloval na mapu republiky kolečka kolem povstaleckých hnízd denlinovců, nemusel zatím na teplicko-šanovskou speciálku na úzký proužek krušnohorského pohraničí, odděleného od vnitrozemí mohutnými zelenými kaňkami lesů, ani sáhnout. <těk> Z vesnic a městeček od Saské hranice, vlastně z jejich odříznutých oddělení finanční stráže a četnických stanic, zprávy o povstání zatím nedošly. Klid tamních nacistů byl nepochopitelný. Především hrse mužů, kteří měli odpovídat za bezpečnost a nedotknutelnost hranic. Vždyť v Mníšku, Nové Vsi v horách, svat, hoře svaté Kateřiny i Brandově, Kalichu a hoře svatého Šebestiána byly z minulých týdnů již na leda co zvyklí a především brandov. Archivní dokumenty ze září 1938 jsou na zprávy o brandovských událostech značně skoupé. Dvě informace z prvních zářijových dnů jsou však velmi zajímavé. První z nich, prezidium zemského úřadu v Praze hlásí ministerstvu vnitra, soustředění jednotek nacistické armády v blízkosti hranic právě u Brandova. Zpráva uvádí, že v Gornau a dalších saských pohraničních městech se soustředuje asi tisíc německých vojáků, včetně motorizovaného dělostřelectva, průzkumních jednotek a jezdectva. 2. září odjelo z Königsbergu nadrážděný vojsko neznámého druhu, včetně těžkého dělostřelectva, Uvádí dále zemský úřad. V Sasku lze pozorovat velké přesuny vojsk. Nálada je taková, jako by mělo dojít k přepadení ČSR. Zdálo se, že jde o velký omyl nebo souhru náhod, protože první zářijové dny ještě nepřinášely další podrobné zprávy. Hlášení zaslané po několika dnech 9. září. Bylo již pro vnitřní situaci severozápadního pohraničí příznačnější. Byl vyslechnut telefonický rozhovor mezi krajským vedením SDP Teplice Šanov a okresním vedením Brandov sděloval opět Pražský zemský úřad v ministerstvu vnitra, v němž byla nařízena permanentní pohotovost ve dne i v noci v místnostech okresního sekretariátu. SDP. Ne. Brandov v následujících dnech rozhodně nezůstal v vývoji situaci v pohraničí po Hitlerově norimberském projevu nic služen. Průvod Henleinovců s pochodněmi, hesla a hákové kříže na domech, plotech i silnicích, i přeběhlíci, mizející v noci přes hranice, to vše jej řadilo do jedné řady s celým pohraničím. Ale dosud se nebojovalo. Díko divoké přestřelky rozpoutané henlajnovci, jako v mnoha jiných hraničních úsecích, se Brandovu prozatím vyhýbali. Prozatím. Samozřejmě, že tato střízlivost brandovských nacistů měla svou příčinu. Mostecký prapor stráže obrany státu vyhlásil svým 58 družstvům, rozhozeným na mnoha kilometrové hranici, bezprostředně po vypuknutí povstání pohotovost. Dvě z se zakopala na bojových stanovištích v blízkosti Brandova a právě tyto necelé tři desítky příslušníků SOS, jejich pušky a žebrované hlavně lehkých kulometů zaháněly myšlenky nacistů na reprízu povstání v tomto cípu pohraničí. Pachatel neznámý. První varovná zpráva došla ze západního úseku, z nedaleké hory svatého Šebestiá. Když před několika týdny přicházeli do pohraničí pro tamní stanice posily, vyměnil své působiště všetaty Šetaty i štávní strážmistr Jan Hermán. Služba v hoře svatého Šebestiána byla po vzplanutí nepokojů dvojnásob těžká a namáhavá. 43-letý četník, který prošel za první světové války ruskou i italskou frontou, odpoledne 14. září zamišleně nabíjel svou karabinu. Čekalo ho pochůzkým městem společně s dalším příslušníkem SOS, vojinem Antoninem Laburdou. Tak jdeme, naříl o páté hermánek. V uličkách jsem tam zkontrolovali několik Němců, kteří se snažili příliš na sebe neupozorňovat kde pak zůstaly dnes bílé ponožky, odznaky s hákovým křížem a nafoukané chování zdenších henlajnovců. Opatření posledních hodin jim srazila řebínek. Především stané právo a zásahy vojenských asistenčních oddílů, které projeli i ulicemi pohraničního městečka. Setmilo se. Kroky strážných dutě zněly podláždění. 10, 11, Dvanáct úderů na věži místního kostela. Pomalu krátilo její službu. Ještě hodinu na borda a jsme konečně na kavalci. Já bych už spal, zazýval četní. Pan šťábní, půjdeme na náměstí, alespoň nám to rychleji uběhne. Tak pojď. Znovu se za nimi zavřela stěna ticha a tmy kterou probleskovaly jen jiskry vykřesávané cvočky záložníkových komisních bod. Když jsem tady stavěl telefonní vedení, nikdy mi nepřipadalo, že je tady v noci takové pusto. Vidíš, a jak ti teď jsou ty tvoje dobré, ty dráty dobré, drátení kupošťácká, žertoval štávní. A Burda měl pravdu. Na náměstí bylo přece jen živěji. Z expozitury státního policejního úřadu zářilo světlo, v otevřených dveřích postával strážný a hotovost příslušníků stráže obrany státu raději seděla na schodech, než by klimbala v dusné kanceláři. Tyto Janoušek i Chládek měli mezi koliny opřené pušky a klávost. Ještě před několika hodinami byli obyčejnými civilisty. Pak dostali povolávací rozkazy. Věděli, že jsou určeni pro stráž obrany stát. Na stanici jim zbeden vybalili několik kartonů nábojů. Dostali uniformy a vazalinou hustě promazané pušky, tak, jak byli měsíce ve skladu jejich družstva. A potom už jen svatý Šebestián. 8 hodin lítky, 8 pohotovosti, 8 hodin odpočin. Hermánka a Laburdu příslušníci SOS uvítali jako staré známě. Chvíli hovořili a čekali, až hodiny na věži odbijou jednu z půlnocí. Já se pěkně natáhnu a za chvíli... Štábní nedopověděl. Po silnici přes náměstí ujížděl na kole muž v tvavém oděbu. Horlivě šlapal a kolo jakoby se chtělo na hrbalatém dláždění rozpad. Musíme se po něm podívat, Laborda. Hermánek přitáhl řeben karabiny a vyskočil. Vojín jej následoval. Přidal se k ním ještě kancelářský pomocník z policejní expozitory Oto Pašek. Uměl totiž nejlépe německy. A za rohem zaznělo v okamžiku těsně před cyklistou jeho strohé HALT! Neznámý zastavil. Pomalu se sedl z kola a teprve nyní viděli v šeru jeho statnou postavu. V hubeném obličeji se výrazně rysovali, rýsovaly vysedlé lícní kosti. Měl tmavý kabát, ale nejvíce upoutávala pozornost z jeho tmavá ornerská čepice s leským štítkem, kterou měl naraženou do čela. Odkud jste? Jak se jmenujete a kam jedete? Spustil Hezmánek. Pašek stál před Ornerovým kolem, vlevo od něj byl Hezmánek a Laburda zjedavě přihlížel. Aus Najdorf! zamumlal muž. Jakoby se rozmýšlel, zda má pokračovat. Ale v tom se v jeho ruce objevila automatická pistole. Než hlídka strhla pušky, třeskly ulicí první výstřely. Dva platili Hezvánkovi, dva Laburdovi, poslední Paškovi. Když se Četníkova postava bezvládně svezla pozdě a Pažba jeho karabiny zde vyryla čerstvou jizvu na omítce, zadrnčelo ve zběsilém spěchu uprchlíkovo kolo Kreisheimu k Reisheimu, Hradici. Vojen Václav Titl s Františkem Janouškem a Josefem Chládkem doběhli několika skoky na roh a spatřili jen jak muž v tmavém plášti mizí uličkou. První zasadil pušku do ramene Titl. Výstřel třeskl ulicí. Druhou ránu vypálil Janoušek. Ale ani on ve tmě zřejmě nezasáhl. Vrah zmizel. Ano, vrah. Štábní strážmistr Hežmánek Měl dvakrát prostřelenou levou stranu prsou. Byl okamžitě mrtvý. Střela mu proniká srdcem a pramének krve unikal z mrtvých Laburga se svíl nad dláždění. Měl prostřelené břicho a tiše naříkal. Jen pašek vyvázl s hladkým průstřelem nohy. Policisté ráno vyslechli několik podezřelých osob. Nacisté však do jednoho prokázali alibi. Snad skutečné. Snad vylhan. 17. vynášeli kamarádi, příslušníci SOS, ze Hřbitova v hoře svatého Šebestiána Rakev. Z pušek čety vojáků 46. pěšího pluku zazněla smuteční salva. Jakoby slibovala. My tě pomstíme, kamarád. Ta příští už půjde do vás v razi. Chomutovskému soudu však došla jen žaloba na neznámého pachatele. Pravý viní Zůstal nevypátrá. Boj o zelený důl. Kdo bránil je, že hranice v prostoru Brandova a zeleného dolu? Dlouho se zdálo, že tato otázka zůstane nezodpovězena. A nakonec pomohla náhoda. Jeden z kartónů spisů staré registratury Ministerstva vnitra z 38. roku obsahoval složku dokumentů o příslušnících četnictva a policie navržených v roce 1938 pojišťovně Slávia za zásluhy k udělení bezplatné životní pojistky. A mezi nimi je uváděn i Josef Městecký. Štábní strážmistr Josef Městecký za velmi dobrou spravodajskou službu obdržel v lednu 1938 pochmalné vysvědčení. Hájil stanici Brandov se, šetni, se šesti třetníky až do 25. září 1938, kdy po tři a půl denním boji s Ornery musel při stálých bojích ustoupit. Josef Městecký se i po létech na události v Brandovně velmi dobře pamatoval. Konečně tedy svědek, který může poodhalit roušku tajemství obestírajícího události k nímž v Brandově v posledních zářijových dnech 38. roku došlo. Josef městecky znal po mnohaleté službě Brandov i jeho široké okolí dokonale. Sledoval celou řadu tamních nacistických předáků a od důvěrníků se dověděl leco z zajímavého i z druhé strany hranic. Není proto divu, že při květnové ostaze hranic, ale i v září, byl určen velitelem zesílené čety stráže obrany stát. První přes celky v okolí se postavení jejich čety vyhnul. To, když ráno 20. září zabouřila palba skupiny Freikorpsu poblíž Henigovy továrny v nedaleké Nové vsi v Horách, kterou povstáci obsadili, a v mínížku, kde Freikorps přepadl jednotku SOS. Tři další dny Henleinovci brandovské obránce jen oťukávali. Několikrát vzpláli přes střelky. Ale ani jednou Freikorps na naše území přímo nezautočil. 25. září objížděla hlídka příslušníků SOS na motocyklu hranice, když nedaleko objektu České zbrojovky v Zeleném dole došlo k neočekávanému střetnutí. Přepadla ji čtyřnásobná přesila. Osm henlajnovců. Jejich první střely smrtelně zranili Václava Staňka do páteře. Druhý šen hlídky, štábní strážmistr ze se měl vzdát. Povstalci jej oklíčili, vzájemně číhající na první chybu. Říha se však nakonec zachránil, rychlo palbou ze své pistole. Dva zranění povstalci se skáceli a ostatní je rychle odvlekli za hranice. Teprve po vysílení munice Ustoupil říha do Brandova, odkud po získání posil dobil zpět ztracené území a zraněného staňka nechal převést do nemocnice, kde tento však zemřel. Z návrhu na vyznamenání příslušníka SOS Josefa říhy: Vásal Staněk. Není sporu o tom, že právě on byl kamarádem kabeláře, který mi první vyprávěl o Brandovském boji. Ve 22. roce pod dostojník 2. roty 4. hraničářského praporu původně tesarský tovariš z Velkého Smolince ublatné Blatné, 26-letý policejní strážník. Incidenty stále častěji zneklidňovaly široké okolí. Velitel družstva praporu SOS Most spolu se dvěma záložníky SOS odzbrojil 15 enlajnovců, v čele s předákem SDP Josefem Klingerem, kteří se chystali přepadnout nádraží v dřímově. Ženisté od druhé roty 22. žejního praporu z mostu, které přepadly povstalci u nové vsy při stavbě překážek, odpověděli frajkorpsu prudkým protiútokem. Nadporučí Jiří Jazaj, jeho zástupce četař aspirant inženýr Oto Švestka. Svobodníci Sombás, Pavlečka, Bělecký a několik dalších ženistů se zastavilo až v těsné blízkosti hranice a přestali střílet do Henlaninovců teprve tehdy, když jejich střely přelétaly čáru. K největší srážce však mělo teprve dojít. To, když se 27. září souseděné jednotky sudotýměstského frajkorpsu odhodlali k útoku na Brando. 27. září byla v 11.45 přepadena hlídka SOS u Brandova severozápadně mostu a zatlačena jižně Brandova. Co se vlastně v Brandově a Zeleném dole před poledním 27. září 1938 dělo? Nejzasvěceněji, nejzasvěceněji o tom může vyprávět právě velitel Čety SOS Jozef Městecký Dobře vyzbrojené oddíly Freikorpsu překročili po celé šíři státní hranici u Zeleného dolu a v Rojnicích postupovali na městečko. Před Brandovem na obou stranách výběžku byla předsunuta dvě družstva SOS, která musela vzhledem k velké přesile ustoupit při přestřelce až na okraj Brandova. Měl jsem motocykl, který jsem používal k neustále kontrole státní hranice a hlídak SOS. V době, kdy překročili oddíly Freikorpsu státní hranice, jsem byl na motocyklu ještě s jedním příslušníkem v továrně, stojící těsně na státní hranici a tam na nás bylo několikrát vystřeleno. Proto jsme se vrátili k předsunutým důstům, které jsme však zastihli až na jižním okraji obce. Henleinovci v prvních minutách boje soustředili palbu hlavně na zbrojov. V zeleném dole samozřejmě. Bránila ji hrstka vojenských posil SOS a vojenská stráž 28. pěšího plupu. Nacisté podporovali útok povstalců dokonce palbou z improvizovaného obrněného vlaku, který přijel od Olberndon, Olbernhau, zastavil těsně u hranice, a síl z kulometu na řídkou rojnici. Po marném odporu musela i tato skupinka ustoupit k Brandovu. Byla to zlá cesta. Zraněný, nadychlo obvázaný četař aspirant Eduard Bachrach jen s obtížemi řídil ústup. Poslední srážka byla u vlastní budovy továrny. Vojáci hodili mezi útočící povstalce poslední granáty. Řev, který výbuchům odpovídal, svědčil, že střepiny zranili nejednoho z henlajnovců, Ale ani vojáci neustoupili bez strán. Desátník Josef Formánek při obraně zbrojovky utrpěl průstřel prsou. Zraněn byl rovněž vojín Albin Nehřivý a vojín Michal Vimy od druhé roty prvního praporu 28. pěšího pluku. Tento byl pravděpodobně zajat a ubyt.